Sebevědomně, s chutí a dobře začali praští vysokoškoláci dále od kamery v Odole na vodě. Zdálo se, že jim první set neuteče a přece opak v podobě skóre 15-13 byl pravdou. Psychicky je to zlomilo, zatímco domácím narostla téměř letecká křídla, proto druhý set jasně 15-1 pro Aero. Jen ve třetím se to za stavu 8-8 12krát otočilo, nakonec Aero Odole na voda Vysoké školy Praha 3-0. Hráči športového klubu Polície Bratislava ďalej od kamery hostili v zápase o ligové body volejbalistov zo Sokola Brno. V bratislavskej hale PKO dali domáci od začiatku zápasu najavo svoje ambície. Prevyšovali svojho súpera najmä v hre nad sieťou a dobrým vykrývaním lôpt v poli. Hráčom Sokola Brno nemožno uprieť snahu o dobrý výsledok, pravda, svojou hrou nestačili na favorizovaného súpera. Bratislavčania splnili úlohu favorita a bez mimoriadneho úsilia celkom presvedčivo získali ligové body. Vyhrali nad Sokolom Brno 3-0 po setoch 15-10, 15-7 a 15-3. A tady jsou zbývající dva výsledky třetího kola volejbalové ligy mužů, protože výsledek zápasu Škoda České Budějovice, PS Žilina, nepřišel. Takže tedy SK Zlín, Dukla Liberec 3-2, Vítkovice, Olymp Praha 0-3. Dva setboly na straně domácích a pět setbolů ve prospěch hostů. Tento údaj snad nejlépe vystihuje dramatickou koncovku úvodního setu volejbalové ligy žen mezi Královopolskou strojírnou Brno a Univerzitou Komenského Bratislava. Po 40 minutách hry ho vyhráli Bratislavanky 17-16. V dalším průběhu zápasu zatím dvou neporažených celků se začaly prosazovat ve světlejších dresech hrající domácí volejbalistky. Bylo to nejen zásluhou tvrdšího útoku na síti, ale především pak výborně pracujících bloků. S přibývajícími body na straně Královopolské rostlo i sebevědomí jejich hráček a závěr utkání už vyzněl jednoznačně ve prospěch loňského ligového mistra. Po necelých dvou hodinách hry Královopolská strojírna vyhrála zaslouženě 3-1. V Senici sa dnes proti nováčikovi ligového volejbalového pelotónu predstavila Pražská Slávia v bielom. Domáce sa pustili do Pražaniek bez rešpektu a smeče Dudákovej ich poslali do vedenia. Skúsenejšie slávisti potom spresnili obranu na sieti, pritvrdili útok, bez problémov prevzali réžiu prvého setu do svojich rúk a vyhrali ho jasne 15-7. Domáce dievčatá sa v ďalšom priebehu stretnutia prekonávali v bojovnosti, predviedli aj niekoľko pekných akcií, no predovšetkým v pestrosti nahrávky a celkovej súčinnosti v základných činnostiach za svojím súperom predsa len zaostávali. Napriek dramatickému priebehu setov sa v ich závere prejavila predsa len väčšia skúsenosť Pražanie, ktoré si v koncovkách nenechali príležitosť újsť. Slávia Praha dnes v Senici vyhrala, potvrdila úlohu favorita, takže zvíťazila 3-0. No a zbývají ještě dva výsledky pátého kola volejbalové ligy žen. Textila na Liberec porazila SKP Bratislava 3-1. Té je náchod podlehla Olympu Praha 2-3.